Uherské hradiště dokončilo rozsáhlou rekonstrukci základní a mateřské školy Šafaříkova. Cena oprav se vyšplhala na více než 21 milionů korun. Základní amateřská škola speciální v Uherském hradišti je jedinou institucí svého druhu, která zabezpečuje komplexní vzdělávací a výchovnou péči o žáky s různými druhy handicapu od 3 do 26 let v uhersko regionu. Činnosti a zaměření této školy jsou velmi specifické. Vyžadují individuální přístup učitelů a vhodné prostorové podmínky pro výuku. Od svého postavení v 60. letech minulého století neprošla budova rekonstrukcí. To se ovšem změnilo. Žáci, kteří zde jsou, mají dost často i omezený, omezenou možnost pohybu a ten původní nezrekonstruovaný areál nebyl zcela bezbariérový. Rekonstrukce byla zásadní, týkala se prakticky všeho, na co si jenom můžeme vzpomenout. Došlo například k dispozičním změnám učeben kabinetů, šaten, WC a sprch a v neposlední řadě výměně oken, zateplení fasády a opravy střechy. Ta škola v této chvíli je zcela v novém kabátě a doufám, že bude sloužit samozřejmě v první řadě jejím žákům, ale také všem, kteří se o vzdělávání těchto dětí starají. Rekonstrukce stála více jak 21 milionů korun. Téměř polovinu nákladů pokryla dotace ze Zlínského kraje. Akce trvala skoro rok. Stavební práce začaly v červenci 2017 a skončily v květnu tohoto roku. Škola byla v dočasném asilu v opouštěném areálu Uherskohradické nemocnice, a od nového školního roku bude tedy působit ve svých původních prostorách. Mimo rámec projektu došlo také k rekonstrukci dvorního objektu v rámci areálu, takzvaného domečku. Jeho oprava si vyžádala 4,8 milionů korun. Předmětem byly stavební úpravy spočívající v zateplení střechy a fasády, instalaci nového výtahu nebo přístavby chodby. V rámci venkovních úprav došlo také k rekonstrukci chodníků a k sadovým úpravám.